čas. Do Roveraka posuň bazru. On tam jezdí. Posuň ho bazru. Roveraka posuň bazru, víš? Třeba posunout dozadu. No. Už se to posunulo, víš? Tak. To kdo vypnul a... Tak někomu to třeba jako vadí. Tak jako když máš řetěz, že? No, to se na to věšají. Dobré. Odjedeš Vojta? A vidíme jí modrého, jo? No, zastartuj mu ho tam. To spadne, nedávej to na to, obci to bokem. Tak. Pípa, dobrá. Nepípá. Tak dojeď. Projede? Jo. No a jít s bílým a odvez to. Hej? Třetí akce. Volvo se bude bulat. Že by třetí auto? Že by třetí auto se vybulilo? No. Padej. Točí. Ty jdeš chudák na vile. Rekreant. V Roveraka budeš muset raz si teda. Je vole. Tam jede. No. Tam máš místa. Máš modráka? Tak, tady ho tady. Kuba Grovi hodej. Co? Co, břiči nebo ne?